Cezo Šivrejka a dneska to je Šivrejko z dobrodružňáku Smaky. Česík. Dneska lidi toho budeme zase dělat spoustu a hlavně si budeme klikneme novou questlineu, kde teda budeme moci konečně dělat nějaký nový věci, díky bohu za to. Ale ještě na začátek, než se do toho vrhneme, Maky, mám tady melounové smoothie. Dáš si se mnou? O, hustý. To vypadá hustě, hustě. A, počkej, ale já nemám teďka hlad. To nevadí, ale dostaneš speed. A hlavně regeneraci, nebo že jsi well fed, tak dostaneš regeneraci jakoby nějakou zrychlenou, no. Je to zajímavý, ale hlavně máme melounové smoothie, takže to si tady určitě nechám. Nicméně, dneska lidi, už konečně máme teda tin, nevím jak jsme to minule udělali u Maky, ale vím, že jsme nějak vůbec neměli tin. A v podstatě my potřebujeme tin na to, aby jsme si dodělali questlineu až sem k tomuhletu Blacksmith Workshop. Víš, co jsem dostala? Co se stala? Víš, jak máš takhle ty tohle, jak dostáváš? No. Tak jsem dostala torčky modrý. Menril torč. To jsou z toho stromu, jak máš tyhle ty listy, jak máme, tak to je z toho stromu, hustý, co? To je hezký, jsou hezký modrý, třeba to bude svítit i modře tam dole v kejvkách. Jo, to je možný. To vypadá dobře. No nicméně, myslím si teda udělat ten Blacksmith Workshop. A v tomhle tom, ten Blacksmith Workshop funguje v podstatě tak, že v tom, to bude jakoby větší krafťák zasnovej. A v tom budeme moci konečně kraftit různý pickaxy a různý další nástroje. A protože pickaxe my si normálně vycraftit nemůžeme, my to můžeme právě jenom díky tomuhle tomu Blacksmith Workshopu právě udělat. Takže konečně budeme moci mít normálně nějaký diamantový krumpáče a různý jiný další. A budeme moci vlastně kopat spoustu dalších nových rud. Takže to bude fakt paráda, těším se na to. Takže jdem se o to nějak vrhnout, potřebujeme nejdřív udělat teda pláty ty nový. Což teda 7 jich potřebujeme a ty uděláme tím, že vezmeme zase samozřejmě ten to Artisan's Hammer. Tak si to vem. A dva tin ingoty a z toho uděláme jeden tin plát, takže... Jo, ještě jenom lidi, já jsem za kamerou, tak jsem zkoušela udělat tohleto, to jsme vlastně dostali s Vendou, nám Venda vlastně dělal. Jo, tohoto. V minulém díle a... Tak nějak jako ono to nefunguje. Jako je to taky zvláštní, že prostě my jsme to měli ve Stoneblocku napojený na tohleto a fungovalo to úplně v pohodě a ono tady vždycky to vyroste, ale jakoby nechce se jenom to... Jenom to vyroste. Ono se to nechce zpracovat jako do toho. Jen, aby to rostlo prostě znova, jo. Taky prostě zvláštní to, že jak říkám, jak jenom to vyroste, no. Takže je to pěkně na prd. No, nicméně, tady máme teda krafťák, takže uděláme rychle tady ty věci. A samozřejmě lidi, jak to znáte, kdyby se vám líbilo, tak určitě hoďte like, bude to vážně paráda, když ho hodíte. Když tady bude třeba klasický 800 lajků, tak to bude vážně úžasný. A asi tak, takže jdem se od toho vrhnout, hele. Jdem to tady teda konečně udělat, já si vezmu tohleto, dáme sem toho ten hammer. Potřebujeme jich 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, paráda. Takže to dáme zase zpátky. A máme teda další questík hotovej, hammer dám zpátky. Ty pláty dáme taky zpátky a já si myslím, že z těch ty pláty budeme asi potřebovat na ten další quest, na ten Blacksmith Workshop. A hele, pozor Maky, ano. Už se nám ten Blacksmith Workshop, ta nová questline odemkla. Jo? Jo, odemklo. A já jenom ještě koukám, potřebujeme stejně vykraftit nějaký ten tank wolf, nebo co to je, nějaký filtr si máme udělat? Co? Jo, já nevím. Jo, počkej, to není těžký. Jo, já to vidím prvně. Já tady koukám, learn no, everything about Blacksmith. Koukni na to, protože tohle to už někde máme, takovou tu pacičku. Pacičku? Tohleto. Ukaž. Jo, tohleto, ok. To tam potřebujem. Na to potřebujeme, já jsem to ještě tak nekoukal. Právě na ten string match. Jo, wool cloth potřebujeme teda 6x. Ale nemyslím, máme tolik stringů. To nemáme, no. Vendo. Tady máme, kolik? 8 potřebujeme a potřebujeme jich teda 8, 6, 24. 24 potřebujeme. Tady máme jenom 13. No 13, jo. Takže bychom teoreticky mohli jít jakoby dolů a bojovat s nějakýma teda... Víš, že nám to bojování moc nejde. Já vím, já se snažím. Ne, ale opravdu mě napadá třeba jako z vlny to třeba nejde nějak prostě udělat. Hele, nevím. Že by se prostě nějak ta vlna nějak jako rozebrala, jako víš, jak to myslím. Co jsi udělala teďka, Maky? Dala tam, Jo, tu, že je větší. Jo. Takže já bych počkej, tak bych ti mohl pomoct, tam hodím ty pláty taky nějaký, tin ti tam hodím, safír, já to pak nějak předělám, takže... Magic, apatit a charcoal block ti tam taky dám. A ještě mám další koprovou čestku, takže bychom taky ještě někam mohli dát. Jo, taky někam strč. Tak zatím sem. Máme dvě vedle sebe, tady ty můžeme použít potom.
No, ok, ale tak to trošičku mění naše plány, my jsme teda chtěli udělat tady tohleto. Potřebujeme teda více stringů. Což... Je to takový na prd. Je to pěkně na prd teda, no. Jak sehnat více stringů, ty kráso, nebo jednoduše... Počkej, nejde udělat nějaký strom na stringy. To by bylo dobrý, já se schválně kouknu, string, nemůžeme si nějak vycraftit string, můžeme se vycraftit string z bavlny. Což je zajímavý. A nebo... Počkej, ale bavlnu máme. Wisp, jasně. Máme bavlnu? Já myslím, že něco jo. Mně se tamhle někde roste, ale kouknu, jestli máme i tady a myslím, že něco jo. Ze tří bavln. Ze tří máš tady 40. Cože? Kde? U jídla. Počkej, fakt máme 40 no. Bavlny? Tak jo, já jdu kraftit paky. Vidíš, k něčemu je ta moje farma. To je pravda. Takže, hele, máme 26 stringů, takže v podstatě můžeme jít kraftit už tamto. Jo. A ještě nám furt zbyla jedna bavlna. O, super, kdyby něco, tak radši budu ještě sbírat. Dobře. A jinak, kam si dala ten Silk Wisp, nebo co to je? Tam tu jehlu? Dole, jak je tam ten slime ball, myslím. Jo, už to vidím, já se z toho předtím nevšimnu. Dobrý, takhle, tak to dám sem. Dáme to všude kolem do kolečka, takže tím pádem už máme rovnou 3. Ještě nám zbyla nějaká ta bavlna, nebo bavlna, ten string. Přesně nevím, kam dáváš ty stringy, tady máš ty stringy, paráda, rovnou ten silk tady hodím. Tak, a máme teda 3 a potřebujeme teda ještě wool cloth. Ano. A jak se ten wool cloth ještě... Wool... Cloud, jak se on kraftí přesně, protože my ho potřebujeme přece jenom víc. To nevím, to se musíš kouknout. Jo, ze 4 vln. Takže já půjdu asi o to, ostříhat tu naší ovečku. Ale máme nůžky, nebo máš ty? Mám nůžky. Tak ostříhej, prosím. Co chceš ostříhat? Tu. Já furt si říct, že slepici, ale naší ovci. Jo. A ty už tam nemáš žádný vlny? A 2 tam jsou, poslední. Ještě potřebujeme právě trošku, no. Tak, kolik máš, kolik jsi získala? No, 3. 3? No, potřebujeme ještě 3. Do hajzlu, počkej, máme tady teda ještě nějakou hnědou vlnu, nebo nemáme? Budeme asi muset ještě... Tak to dělej ze stringu. Já jsem debil. No, to máš pravdu. Takže 1 a ještě 2 potřebujem. Já jsem degeš, sorry to lidi. To nevadí. Tohle mi fakt nemyslí. To nevadí. A ještě tuhle tu věcičku potřebujem. Dobře, takže to hodíme sem. Takhle. A ještě z těchto uděláme. Paráda, takže máme teda 12. Ano. Tohle sem, já dneska vím úplně, kdy tady kraftím. Tak, tohleto. Ale udělám ti taky možná jeden quest. Počkej, Maki. No. V čem se to má kraftit v normálním craftingu, ale mi to nejde. Jak to? Víš proč? No. Ono je to papír. Co je papír? Ono to není ta vůl, ono to vypadá úplně stejně, ono to je, ten wool cloth, tady to, co mám v ruce, no. Tak vypadá úplně stejně jako papír a my potřebujeme papír. Ne, ty potřebuješ, jo, paper, a jo, paper je... Že jo? Jo, dvakrát papír a 4x ten wool cloth. Ale papír máme taky. Někde. Jo, potřebujeme 2. Já myslím, že jo. Tak, dobrý, tak tím aspoň ten wool cloth tady nějaký máme bonusovej. Počkej, někde jsem ho viděla. Ty, jestli papír nemáme, tak když tak bychom to v vozovkách rychle střihli, šli bychom hledat Počkej, ještě papír. Počkej, ne, já tady někde mám ty už, sugar, ale já nevím kde. Někde tam bude, tamhle v dálce vidím. Počkej, tady ho mám. Jo, a já? Ale neroste mi ještě. Tamhle 93% za chvilku vyroste. Tamhle když tak máš víc. Jo. Jo. Já ho rovnou seberu, on je vyrostlej úplně. A jo, no vidíš. Tak, mám 6. Dobrý, tak to ti akorát, to akorát máš na papír. Jo, přesně tak, rovnou ho vycraftím tady. Jo, zase obráceně, boha.
Tady ještě se takhle tady nad tím přemýšlel, že ono mě to nejde kraftit normální papír a ono se tady kraftí úplně jinak. Víš, jak se kraftí papír, Maki? No. My potřebujeme ještě dva stone slaby, nebo sandstone slaby. Cože? Dva sandstone slaby a získáme dva papíry. To si ze mě dáš... Tak já ti jdu natěšit písek. Jako, to jsem fakt jako nečekal, že promiň, že potřebuješ na papír, abys měl, tak potřebuješ ještě písek. Počkej, kde máme písek? No. On byl někde vzadu, myslím. Bude spíš někde u vody, si myslím, ne? No, já myslím, že byl tady někde vzadu. Já jdu rovnou tady, když tak s tím Stone Aeotem, tady když tak na ten písek, tady, co tady máme. Tady tam mám dva písky. Mm. A tam dálce... Jo, už vidím písek. Já taky. Tak mám to vzít já nebo ty? Jo, já pro něj jdu. Zatím si koukni na něco, zatím si to připrav takhle. Tak víte, kdo ho bude mít dřív, já už ho mám. A jdi do prdela. Já jdu domů. Můžeš se na mě portnout, Máky, v klidu. Dobrý, já jdu domů. Lidi, musím říct, že tady je teda docela zkomplikovaný zase kraftění, protože tady úplně se kraftí všechno úplně jinak. My potřebujeme vodu na to, aby jsme si udělali ten... Jeden ten... Jakže se to jmenuje, boha, já jsem taky degeš. Ten sandstone. A potřebujeme toho docela jako hodně. Kde máme nějakou tu vodu? My jsme se tady někde schraňovali. Co tady máš vody, prosím tě. A ne, ne, ty potřebuješ takovou tu fresh water. Víš? Jo. Tu, co tam máme celou dobu. Počkej, coiny. Já už jí mám v pohodě, hele. Takže, mám sandstone. Ano. Super, konečně. Teďko potřebuju pilku, abych udělal ty sleby. Aha. Prostě je to retardovaný. Já ti akorát zase dělám další quest, to je prostě jenom něco s rejží a... Chtěla jsem říct s rajčatem, ale ona to je brambora. Rejží a rajčatem. Dobře, ale dobrý je to, máme teda papír konečně, jo. Takže o, super. Konečně se někam dostaneme a už konečně můžeme udělat ten filtr. A máme filtr! Yeah, koukaj, jak to vypadá. To je divný, jak kdyby to někdo nakreslil. Ježišomara. Tím pádem, co teď budeme potřebovat? Jo, a iron a tin. Jo, tak to tam máš. Dva tiny, dva irony, takže to je v klidu. Raz, dva. A raz, dva. Dobrý. A jdem to vycraftit, takže v obráce, myslím, že takhle to má být. A ten filtr a mám tank wolf. Paráda. Blacksmith's Workshop se nám momentálně tím pádem odemknul. Super. Můžeme si claimnout ty rewardy. Máme z toho jeden silver coin, což je paráda. Oh. A zároveň k tomu máme ještě i block of iron, každý z nás, a rare loot bag, což je luxusní. A mám ironové boty. Jo, já jsem dostal... A pak baro, něco Bčko. Něco. Já jsem dostal Batwing. A co to je? Já nevím, ale jestli můžu lítat, tak to bude super. Oh, hustý. Počkej. Schválně. Jo, nevíš, kam jsme tohle strkali? Ale nevypadá to, že bych mohl lítat, škoda. Takže nevím, k čemu nám to bude, tak já to zatím hodím tady do čestky, protože fakt vůbec nevím. Jo, tady jsme to dávali. Tak, a teďko jenom mi řekněte, co sakra tady s tím tank volvem můžeme dělat. Jak ale já jsem dostala ironový blok. Jo, však jo. Tak já ho rozkraftím. Jo, a tady máš další, jestli chceš. Co s tímhletím Blacksmith Workshopem, nebo jak v něm můžeme teda kraftit? Koukám, že se nám teda odemknul. A máme tady teda v něm, máme teda novou tu questlineu, takže se na to rovnou, Maki, můžeš kouknout. Počkej, už jdu na to se podívat. Jo, tady se nám Blacksmith Workshop, ano. A Introduction Blacksmith Workshop, tam máme teda nějaký věci. This chapter provides an introduction, jasně, prostě máme tam nějaký jako tutoriálek menší k tomu. Important for hammer and acceleration as long the tool forge and tinker's construct is not available. Takže tinker's construct stále nemáme teda dostupný, koukám, prej. A but all ammo and some utilities like hoppers must be welded exclusively. You have to organize a burn of... Ty krásu, bude to docela zajímavý. Počkej, detect submit, teď dáme OK a víš, jak se dává, Maki. Jo, zakčkrdla jsem to zeleně, teďka jsem na to čuměla jako co, že mám dělat. Paráda. V pohodě, už to mám. Nicméně máme si prý odemknout, máme si vycraftit nějaký gas tank. Což teda vůbec nevím jako co sakra bude, jestli to bude jako nějaká nádrž na vzduch. Asi? To je hustý. Ale vypadá to hustě, teda ti řeknu. A už se to kraftí v tom advanced craftingu, když si všimneš, Maki. A k tomu jsme právě potřebovali právě ten tank wolf, který jsme tady celou dobu kraftili. Protože ho dáváš nahoru. Jo, přesně tak. Takže potřebuješ irony, iron plate a silikon. Silikon plate, silikonový přesně. Máme taky, ne? Jo, máme. Máme, hele, jeden tak já už to jeden, hodím. Že jo? Jo, já už to hodím do toho. Mám to. Jakže se to dává?
Když už do toho vlezeš, tak v podstatě můžeš to, můžeš už craftit. Vedle toho, přesně tak, takhle. Ano. A nahoru je silikon a dole je iron. A iron. Oh, co, ukaž to, polož to někam. Tlustý. To vypadá dobře, jak to natexturovaný. Počkej, vymaky, to já se vyfotím, to se mi fakt líbí. Hele, koukni do toho. Ukaž. Oh, basic gas tank. Jo, jasně, a můžeš to zamknout. Jo, a jo. Už je to dotyč. Security. Trusted public, dej public normálně. O, dobře. Tak, ok. Takže to bychom měli, takže můžeme dát detect submit. Počkej, asi si klejmneš. Silikon? Silikon se nám asi bude hodit, ne, si myslím, víc než asi iron. Asi jo, silikon. Maki. Já mám taky ten. Dobrý. Přerovnou ho i uklidím. Dobře, no a nám se odemknul Blacksmith Workshop, konečně! Díky bohu. Je možný, že ten Blacksmith Workshop bude napájený jo, právě... Jo, to bude zase vevnitř. To kraftíš v klasickém craftingu, koukni se. Jo. A vevnitř máš ten tank a okolo máš ty nový pláty z toho... Jasně, z toho tynu. Takže mám udělat ještě ty nový pláty, jo. Nebo jich máš dostatek? Potřebujeme jich 7. Mám jich 7. Tak super. Takže jedno dřevo, tady ten gas blbost, to znič. Ničím. A vycraftíš to normálně teda, jo? Klasickým, cože tam ještě potřebuju? Potřebuješ jedno dřevo, úplně na spot, nad to dáš ten gas tank. Mám to. A kolem toho dáš prostě jenom ty blbosti. Paráda! Tak kam to dáme? Budeme v tom craftit, takže... jak to udělal ten zvuk, dobře? Oh. Ty krása, to si děláš srandu, ne? Ale budeme do toho evidentně něco dávat, když tady vidím, že nalevo tam je empty, vidíš to? A my jsme jako za to dostali jenom silver coin, jako fakt? Fakt? Já mi to ještě neukázal. A jo, jeden silver coin. Kompost? Kompost? Máme za úkol dělat kompost? Jo, my budeme mít kompost. Počkej. Další quest. Humus? Otazník. OK, takže budeme dělat asi kompost, ale to budeme asi dělat někdy příště asi, Maki, ne potom už. Jo, asi jo. Já bych na ještě... to nemám věci. Dobře. Já bych ještě zkusil se kouknout, jak funguje jenom tady ten Blacksmith Workshop a možná bychom si mohli vycraftit právě nějaký teda ten, konečně ten pickaxe. Tak se koukni. To by mohlo být právě superový, takže já když tady dám teda normálně pickaxe, prostě klasický, třeba ironovej, no, jasně. Kliknu na něj a dáme to z Blacksmith Workshopu. Potřebujeme, jo, my potřebujeme opravdu nějaký ty, nějakou, jak to říct, nějaký plyn. Koukám, že k tomu, aby jsme teda to mohli craftit, tak potřebujeme metan. Jo? Jo. Počkej, metan to nemáme, ne, ani. No, nemáme, no. Ale myslím, že jsem to dole viděla teďka, jak jsme těžili ten tin. Nej, třeba kouknu na ten metan. Jak ho můžeme získat? Mendo, asi nám tady vyroste brambora. Nevadí. Já jen koukám, jak můžeme získat metan. Potřebujem... A brych 8. Dobře. Kde? Ježíš, proč to sem dáváš? Já jsem zapomněla, že já jsem si klejnula ten baťoch s bramborama a tak trochu jsem to položila. Ježíš, dobře. No jen koukám, že opravdu fakt budeme potřebovat teda nějaký ten, metan, ale teda vůbec nevím, jak to teda máme získat. Koukám tady... Mechanical něco, tree fluid extractor. Jasně. My budeme potřebovat ten humus, Maki. Mm-hmm. Protože přes ten nějaký ten tree fluid extractor, když do něj hodíme ten humus, tak z toho získáme 2 mb něčeho, nevím co to je, no. Jaký to je měřítko, ale 2 metan, dvakrát ten metan z toho dostaneme. Je chci smutý. Chceš smutý? Chceš smutý. Máš melonový taky? O, co to? Nemá se ještě vypálit? Řekla bych, že ne. On je napsáno, že je ro, víš? Jakože... Tak možná jo, nevím. Počkej, zkusíme to vypálit. Jenom, já nemám žádný koul. To je pěkně na prd. Počkej, my nemáme žádný koul, Maki? To je koul. Tady máš koul, dole spodní česka, teda spodní ta, hornejska, jsem ti tam jo, byl. Fakt že jo, musí fakt se vypálit. Jo, hustý. Hoď ho tam, taky. Hodím ho tam. A se ti vypálí chleba, rýžovej. Ano, to bylo, jak jsem říkala, on je zelený, jak jsem říkala, jak tam potřebuješ tu rýži s tou bramborou.
Jo, takhle. Tak jsi dostal jakoby rýžový těsto a z dvou rýžových těst si udělal chleba. Až tak. No dobře. Ale takže já to vidím jednodušším maky. My teda budeme muset asi nejspíš udělat teda ten kompost. Jasný. A dál pokračovat i na ten humus. Ale jako věci na to zatím nemám, zatím mi to nevyrostlo. Já koukám, ten kompost my můžeme vykraftit z dirtu. Jo, Vendo, hodíš mi když ten... A čtyř vítu. Co? Ten, tohle. Chceš chleba? No, já potřebuju dva na quest. Dobře. A nemáme vít? Vít máme. Dva, a potřebujeme čtyři. No, mně se to všechno to... Co? Roste. A kde přesně, že já bych to zkusil... Že já bych to zkusil nějak udělat s bone mealem. U vody mi roste. Pojď, já tě tam zavedu. Jenom přemýšlím, kde máme bone meal. Tady. V česce, kde mám jsou ho. Monstra. Mám ho a já se jdu ještě vyspat. Dobře. Rychle, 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 protože už máme noc. Nechceme tady chodit mezi monstrama. Anouci! Slyším. Tak. Ale jeden beat už máme. Jo, tak super. Potřebujeme jenom čtyři, takže... Tak potřebujeme ještě jeden, tak pojď sem. Jednoduše, prostě já to tam udělám. Potřebujeme jenom čtyři a... Kam tady seš? Tady, šup, pup. Dobrý. Jsi to nic nedostal, Maky? Tak nevím. Já jsem to zničil a nedostal jsem. Nebo počkej, možná jo, mám tři. Máš jeden? Mám jeden. Jo, tak jo, tak se mi to přidalo. Dobrý, já zase lék právě. Počkej, ještě tohle ti dám. Jo, to je všechno? No. Jo. Ne, pojď sem! Co? Ty jsi to nesebral, co Jaha. Jsem ti dal. Já jsem si právě říkal, tak jako no. Co mám vzít. Je, yeah, sugarcane, quest complete, paráda. Jsem si právě říkal, co? Tak co chce po mně? Tak, tady zabiju pavouka, protože tady mi trošičku brání v cestě. Dobrý. A jdem teda udělat, já udělám teda ten humus. Dobře. Ať se nám to teda ještě rovnou udělá. Potřebuju teda jeden dirt. Dirt dáme sem. Udělej humus, to je strašně divný. Jo, ne humus, kompost jsem udělal. No já to chápu, ale... Fuj. Chápu. A máme si vybrat buď 10 vítů, nebo nether wings. To jsou nějaký jídla. Takže Maky, co si vybereš? Já spíš beru asi ten vít, ne? Jo, já jsem vzala taky vít, protože z toho uděláme taky quest. Dobře, beru vít. A jo, Maky, fakt, že máte ten ta questline nám dá postupně všechno k tomu, aby jsme se mohli dopracovat k tomu i k tomu metanu a podobně, takže... Vendo. No. Co? Co to je? Ježišmarja, co to je? To je to lízátko, ne? Jo. A jak ho můžu lízat? To nevím. Divný. A bože. Hodně tady věcí. A aby jsme mohli udělat ten humus, no. Tak evidentně asi potřebujeme ten kompost. Hele, nevíš, co je protein? Clay bucket jsem dostala. A možná, když to vypiješ, tak budeš nařachana? No to asi ne. Tak je to protein. No to sice jo, ale čuč. Kde seš? Co to je? To je protein, jo? Jo. Fuj. Ale nevím, k čemu mi to je. No, to já teda taky nevím, ale nepil bych to bejtnáva. To nejde. Dobří, Maky, mám teda humus. Ale koukej, super. Jak to vypadá, takhle, takovýhle hnědý. Jo. A tím bychom teda, jo, potřebujeme dva, jasně. Teoreticky, to by možná na tom humusu mohlo dobře růst to rostliny. Je to možný, já si možná myslím, že tady to je právě tak dělaný, že na tom, že když to dáš pár dolů, tak na tom ti budou hezky růst. Je to fakt možný. Můžeme to teď tak potom zkusit. Určo. Klejmě si ten quest, dostaneš další humus a ještě jeden kompost. A já jdu teďko rovnou udělat ještě ten fluid extraktor, protože ten už tam teda konečně můžeme udělat. Když dáme ten humus do toho fluid extraktoru, tak ano. Získáme ten metan. A co si mám dát? Vít? Třeba? Toho kompostu? Jo, jsme říkali, že dáme vít. Jo, fakt? Takže, fluid aha. Co? Takže to budeme dělat lidi asi příště. Koukni se, jak se kraftí ten fluid extraktor, Maky. To bude na dlouho. Jo. Ale většinou věcí známe.
Většinu jo, ale bude to trošičku na díl, těch věcí tady muset sehnat trošičku víc. Většinu věcí už i máme. To teda většinou takhle, máme, tam máš jenom sklo, třeba silikon ten ten máme. Wood ten, tank, to mám, copper gear, to ještě no. No to máme. Jo, no i copper tak. Copper gear taky není těžký. No i tak si myslím, že bychom si to spíš mohli připravit až na příště. A mohli bychom to udělat teda asi až příště, takže lidi, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a my se uvidíme když tak příště v pátek u dalšího dílu z Dobrodružňáku Smaky. Tak jo, čus! Čus!